A byl to první zápas Pavla Vrby v domácím spartianském prostředí, které ve čtvrtek zmodernizovalo své 27 let stávající logo. A právě Vrba má na starosti ještě důležitější úkol, a to zmodernizovat hru druhého týmu ligy. V základní sestavě Letenských se oproti olomouckému zápasu objevil Kozák, záložníci Souček s Trávníkem. A protože se při rozcvičení zranil Sáček, šel do hry už uzdravený Tomáš Wiesner. Co však Spartu neopustilo, byly chyby v obraně. První a obrovskou vyrobil Ondřej Čelůstka a Michal Papadopoulos zblízka překonal Nicu. Sparta se dlouho k ničemu nedostala, až jí pomohl přímý kop, a protože karvinská zeď nadskočila, překonal skoprnělého Bolka David Moberg Karlsson. Letenští ožili, prostor si udělal David Hansko, ale branku netrefil. Pak vyslal balon dopředu Souček. Ladislav Krejčí byl rychlejší než reakce hostujícího brankáře a domácí skóre otočili. Bolek za úder do obličeje ještě dostal žlutou kartu a Krejčí musel o pár minut na to střídat. Pět posledních vzájemných zápasů nabídlo 24 gólů a i tenhle pokračoval v nastoleném trendu. Christian Herz ranou k tyči vyrovnal na 2-2. Jenže hosté pak znovu inkasovali. Souček si připsal druhou asistenci a David Moberg Karlsson valentýnskou lásku k fotbalu. Jeho zakončení muselo na sociálních sítích pozbírat stovky srdíček. I druhý poločas pokračoval v nastoleném tempu. Jako první pálil Spartan Wiesner. Pak to zkusil do podobných míst David Mober Karlsson. Letenští byli v tu chvíli dravějším týmem. Navýšit vedení mohl Souček, ale branku minul. Sparta ukazovala sílu směrem dopředu. Dočkal se uvedl gólovou přihrávkou a David Mober Karlsson s přehledem zakončil. Švédský útočník potrhl na standardní výkon hetrikem. Pak přišla pro domácí komplikace, když po faulu na Herce dostal Michal Trávník červenou kartu. Sparta chtěla být nebezpečná i v deseti. Z dobré pozice střílel Bořek Dočkal. Utkání bylo dramatické až do konce, když totiž Michal Papadopoulos dal svůj druhý gól a snížil. Víc už ale Karviná nestihla. Sparta tak podruhé pod trenérem Vrbou vyhrála i díky Karlssonově hetriku porazila Karvinou 4-3. Balón, padel, do pokutového území, je to nedělo ve hru, to nejde jednoznačně za prakázem.
fast, I am the downhill king. Destined to race to the end. My engine screaming in a crash and burn. Born to fail and never learn. Protože je to on, kdo táhne Spartu. Tady zbytečná ztráta balónu.